Kemp Stříbrný rybník nabídne v letošní sezóně návštěvníkům řadu atraktivních novinek. Začali jsme připravovat budování chatek nad vodou, jak jsme prezentovali, takže teď začíná ta stavba a rozšířili jsme o kemp, o pozemek navazující v lese, který je dubový, kde budou stát pozorovatelný zvěře a malé lanové centrum. V kempu dojde také ke zcela novému uspořádání. Z poloostrova budou vystěhovány na jiné místo v kempu volnočasové aktivity tak, aby se poloostrov stal klidovou zónou. Novinkou je i nové hřiště. Také jsme rozšířili a vloni dostavili oranžové hřiště, tomu říkáme ČES. Dostali jsme podporu na obnovu hřiště, co navazuje na kemp, které ten kemp bude spojený právě přes potok Stříbrný zde mostem s tímto hřištěm a to hřiště bude moct veřejnost využívat a je to jedno z nejmodernějších hřišť na všechny možné sporty, včetně florbalu tady v Hradci Králové. Zcela byl opraven také objekt u hřiště, který nese název Útulna a bude určen pro větší skupiny návštěvníků. Opravili jsme to, že zde může i 10 lidí přespat a je to zázemí, včetně záchodu, sprchy, včetně toho hřiště na všechny sporty a ven se dá vytáhnout grill, takže to místo může být vhodné pro to, aby zde absolvoval každý své narození a neškodil nebo nenaštvával další návštěvníky v kempu. Do budoucna se chtějí městské lesy Hradec Králové zaměřit i na samotný rybník a kvalitu vody. Zůstane nám tady ta voda. Máme zadanou studii proveditelnosti napojení na řeku, kde by mohlo dojít k čerpání zpětnému vody zpětnou klapkou, s tím, že bychom doplňovali v létě vodu do tohoto rybníku. V létě se tento rybník stává vlastně bezprítokovým a dochází třeba v loňském roce k úbytku vody až na jednu polovinu, což dojde k tomu, že ta voda je hustá a není vhodná zrovna pro to koupání. Potřebujeme ji prostě doplnit. Ubytovací kapacita areálu kempu Stříbrný rybník je až 2 500 návštěvníků. Hosté zde mají k dispozici chatky, 4- a 6- lůžkové stany nebo mobilhajmy. Ubytovat se tady mohou také ve vlastním stanu či karavanu. Atraktivitu kempu zvyšují navazující městské lesy, ve kterých mohou návštěvníci využít nespočet stezek, které jsou určeny nejen pro pěší, ale také pro cyklisty, inline bruslaře nebo milovníky jízdy na koních.